Dobrý den všem divákům Adamovského infokanálu. Je pro vás připraveno srpnové vydání roku 2022. Vítejte u jeho sledování. První reportáž nás zavede na výstavu s názvem Hračky vašich maminek a babiček. Díky historicko-vlastivědnému kroužku si připomeneme dílo významného umělce Františka Bílka. Nenecháme si ujít pohádku pod strání v podání divadla Koráb. Zavítáme do Kateřinské jeskyně, kde budeme svědky unikátního objevu. Přijmeme pozvání na slavnost na nebevzetí Panny Marie. Společně s velitelem jednotky sboru dobrovolných hasičů Petrem Kupkou se ohlédneme za posledním půlrokem. A v závěru navštívíme sportovní příměstský tábor. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Na výstavu Hračky vašich maminek a babiček jsme zavítali do městského kulturního střediska. Ta zde proběhla již v minulosti a těšila se velké oblibě. Výstava Hraček našich maminek a babiček se zrodila v mé hlavě, protože už jsem jednou takovou výstavu dělala a měla obrovský úspěch. Děti si chodili hrát, maminky se přišli podívat, přišli si zavzpomínat, takže jsem si říkala, že zopakuju. Já jsem prostřednictvím zpravodaje, rozhlasu a podobně požádala adamovské občany, jestli by mohli půjčit hračky, nebo já jsem říkala poklady, které doma mají. Takže se ozvala, řeknu asi 11 adamovských většinou babiček, které přinesly opravdu svoje poklady. Některé ty poklady mají totiž až 100 let. To tady určitě všichni uvidíte. A během té výstavy ještě lidi chodí a ještě vzpomínají, co by mohli přinést. Tak jsme se rozhodli, že výstavu ještě protáhneme, ještě bude probíhat jeden týden o prázdninách. Některé hračky byly jen na koukání. S některými si šlo i pohrát, což ocenili především děti. Nadšení ale byli i dospělí. Já jsem si tady taky zazpomínala na svoje dětství, protože tady mám stejnou panenku třeba doma, jako je tady tahle sta. Chodící panenku. Jsem s dovolením paní Králíčkové jsem mohla i vyzkoušet. Jak panenka, když se jí zvedají ručičky, vlastně umí takhle chodit. Takže to už děti samozřejmě neznají. A tak jsem si taky zazpomínala, no, po 40 letech a víc. Už jsme tady možná půl, tři čtvrtě hodiny a vidíte, že všichni si našli ty aktivity a hrají společenské hry a opustili teda pískání hraček pro miminka a teďka zkoušejí ty jiné věci. Já myslím, že moc fajn. Mně se tady taky líbí všechno, je to tady paráda. Nám se líbí všechno. Já jsem tohle vlastně nikdy neznala, ale docela se mi líbí. Je to o mnoho zábavnější než na telefonu. Všechny hry jsou tady strašně zábavné, všechny se mi moc líbí. Jsou to právě hračky, které nás provází dětstvím. Díky nim si dokážeme vybavit dávné prožitky. U každé z hraček bylo něco málo z její historie. Mně spousta panenek připomnělo moje dětství, protože ty panenky zase nebyla takový výběr, jak je dneska. Takže jedna panenka, která tady je, tak to byla moje Zuzanka. A překvapilo mě, že Zuzanka byla i u majitelky, která ji tady vystavuje. Moje dětství evokuje jedna hromádka, která tady taky je vystavená. Je tam v koutku. Byl to takový vlastně kufřík, který se mnou vždycky cestoval k mé babičce a k dědečkovi. A tam byl pokojíček, ten jsem si vždycky vytáhla. My jsme říkali, upili nějakou u kamena. Tam jsem byla hrozně hodná. To, co platilo dřív, platí stále. Kdo si hraje, nezlobí. Výstava toho byla důkazem. Nejenže hračky, které už ležely doma v koutě, opět ožily, ale ožily i vzpomínky na dětství. A třeba takový Rumcaj se domů vracel díky paní Cedmajorové v Nové Košili a slušelo mu to jako za mlada. Díky patří všem, kteří k uspořádání výstavy přispěli. Já jsem samozřejmě děkovala, už když nosili, protože třeba taková paní Peříková, kterou zmíním úplně konkrétně, tak ta jela asi 3x autobusem, obtěžkaná, má právě tou postýlkou, velkou chodičkou a podobně. A já jsem říkala, že vždycky to nemůže být jenom natažená ruka, takže jsem všem, kteří tady nějak přispěli, slíbila. Budeme tady mít pěkné divadlo v září, takže dostanou takového volňáska, takový vlastně poděkování ve formě vstupenky. Na divadlo jste zváni i vy ostatní. Bližší informace o akcích městského kulturního střediska najdete mimo jiné ve zpravodaji, anebo také na webových stránkách města Adamova.
800 grafických listů, 200 obrazů, 100 rytin, ilustrace děl významných autorů, jako byl Otokar Březina či Jakub Deml, nespočetně soch, nespočetně architektonických návrhů. To vše a mnohé další zvládl za 69 let dlouhý život František Bílek, jehož dílu se vrátil historicko-vlastivědný kroužek uspořádáním výstavy v prostorách městského kulturního střediska v Adamově. Významný sochař, řezbář, grafik, ilustrátor, architekt František Bílek se narodil 6. listopadu 1872, takže v letošním roce uplyne 150 let od jeho narození. František Bílek se narodil v jihočeském Chýnově a jeho otec byl kolář a měl povoznictví. Takže syna bral k té své kolářské práci, takže on k dřevu si našel vztah, proto taky spousta jeho soch je dřevěných. V tom Chýnově byla i keramická dílna, takže on vlastně přišel do styku i s hlínou a keramikou, což taky potom i ve svém díle použil. Dílo Bílka je nadčasové a prošlo několika etapami. Jeho dílo je poněkud symbolické, mystické. Zvlášť v těch ranějších fázích měl takovou temnější dobu, bych řekl, kdy on přímo vnitřně svým vnitřním zrakem cítí tu vinu lidstva na ukřižování Krista a na tom, co potom se dělo. Ke změně a jakémusi prosvětlení v díle, ale i v životě, dochází okamžikem vstupu do manželství s manželkou Bertou a posléze s novou Bílkovou rolí, kdy se stává otcem svých dětí. Toto projasnění se projevilo i na spolupráci s Otokarem Březinou, která započala sbírkou Ruce v roce 1901 a trvala až do Březinovy smrti. Veškeré práce, které František Bílek dělal, měly svou ideu. U vily v Praze, kterou stavěl podle svého architektonického návrhu, tak je základní idea obloukový tvar, jako když se seče kosou, seče se zralé obilí. Lidé, člověk přináší úrodu a ta úroda je potom znázorněna ve snopech, v těch sloupech. Některé sloupy jsou nedokončeny, že tito lidé úrodu nenesli. Na výstavě byla k vidění bronzová plastika, keramické kachle, grafické práce či kresby ze skicáku. Vystaveny byly také dva slepotisky. Jedná se o reliéfní techniku, kterou používal i na obaly knih. Jsou to v celku dvě výjimečné práce. Jednou je ta Marie a jako druhý slepotisk je Eva. V podstatě jsou to jeho dva slepotisky, které udělal za svého života. Trvale je jeho dílo k vidění v Bílkově vile v Praze a stejně tak v Chýnově, kde je ateliér, galerie a nechybí například ani představení návrhu národního pomníku, které Bílek zpracoval pro Bílou horu. Toto dílo však zůstalo jen na papíře, na rozdíl od mnohých jiných, uskutečněných. Na závěr bych si dovolil ocitovat krédo Františka Bílka. Nejvyšší smysl naší práce jest, aby přibývalo lásky na této zemi a tím stále mocněji se zjevovala krása díla Božího. Statečný kapitán Sindibád brázdí hladiny oceánů a tak doplul i do Adamova společně s divadlem Koráb, které zakotvilo 28. července na hřišti Ronovská, aby zde doplnilo posádku a vydalo se na dobrodružnou plavbu. Všude kolem bylo moře, na moři však bylo dobře, bylo nás tam 12 lodníků. Země na obzoru! Na mě se nedívej, smradlavá ponožko, tam se dívej. To jsou domorodci. Většinou si ty pohádky vymýšlím sám, že mě něco napadne a pak se snažím z toho tématu něco vytěžit. A tady zrovna u toho Sindibáda jsem si moc přál, abych ty děti natahal i jako na tu loď.
pomyslnou loď a nějakým způsobem tam s nima spolupracoval. No a postupem času jsem přišel na to, že se s nima až tak spolupracovat nemůže, že se spíš musí trošku hlídat, takže to bylo jako takový prvotní. No a kulisy mi dělala moje bývalá manželka, která je moc šikovná, ale já jsem vždycky říkal, že důležitý je ten nápad. Za má hodinky! Jej! Do děje pohádky byli vtaženi všichni bez rozdílu věku. Stále se něco dělo, stále bylo na co koukat. Kristýna Gargula i Radim Koráb s publikem živě komunikovali a kreativně reagovali na všechno kolem. Mě vždycky baví, když na to reagují i dospělí, takže člověk z toho má takovou radost, že prostě ty dospělí nezačnou zívat, nezačnou se někam dívat nahoru dolů a že to tak nějak dýchá, což je fajn. My třeba moc neskoušíme, ale spíš jdeme hrát a pak čekáme, co nám dá to publikum, co dají ty děti. Takže ono to většinou je tak, že mám rád nějakou pohádku chviličku a ta se pak tak jako obehraje, tak mám rád potom jinou a třeba nějaká pohádka je čekatelka, že nevíme, jestli se už rozjede, jestli už to je dobrý, což je teďka Karkulka a vlci, kterou mám sice rád a děti i rodiče ji chválí a mně vždycky ještě přijde, že tam chybí něco takového malého, co bych tam potřeboval, tak aby to fungovalo hezky. To pohádka o Sindibádovi hezky fungovala a vzbuzovala celou řadu emocí. Nechyběl strach, překvapenost, rozpaky, ale především radost, štěstí a nakonec došlo i na lásku. Vždycky se snažím vybrat nějakého šikovného dobrovolníka, aby mi hrál obraky klopa a většinou to je muž, většinou to je statný muž a teď mě něčím neustále přitahovala ta maminka a zhostila se toho skvěle, křičela nádherně, byla velmi talentovaná a i jiní lidé z publika reagovali na mé nejapné připomínky hezky a nikdo se neurazil. Skvělý divadelní zážitek byl obohacen řadou efektů. No tady, možná jste si všimli, že byla voda, tak to se mi líbilo s vodou a v létě se to hodí, když člověk ty děti polije, tak jsou pak spokojení a nadšení a mně se to taky líbí. Omylem někdy poliju i někoho dospělýho, tak to je jako dobrý. No a jinak tady ty bubliny a kouře a tak já si myslím, že to do pohádek patří, ohně, protože jako, když se to hraje venku, tak se nic neděje, děti to mají rádi, když tam jsou nějaký bubliny a když je tam kouř a nějaký prostě konfety a takové věci a je to hezký. No. A o to jde, dělat si život hezčí. Pohádka potěšila všechny, kteří si ji nenechali ujít. Líbil se mi nejvíc to s tím pokladem. Já se jmenuji Emička a jsem se bála nejvíc té ryby. A líbila se ti ta pohádka? Jo, byla moc hezká. Já bych chtěl pozdravit všechny lidi v Adamově a říct jim, že Adamov je moc pěkný a že tady to máte hezký a ta paní je taky pěkná a že Adamov je hezký město, že vám ho určitě můžou všichni závidět. Ačkoliv určitě máte vypracovaný lítka, protože musíte chodit nahoru a dolů. Hezký den do Adamova. Ahoj. Jestli vás divadlo Koráb baví, můžete si s ním dopřát hezký den i v Domě u tří knížat na Jánské ulici v Brně, kde má stálou scénu. K vidění je nejen řada pohádek pro nejmenší, ale nově i Sherlock Holmes. Pravěké malby v Kateřinské jeskyni přitáhly zájem archeologů, kteří se zde v týdnu od 8. do 12. srpna pustili ve dvou sondách do pátrání po stopách časů dávno minulých. Nacházíme se v severní části Moravského krasu v jeskyni Kateřinské, která byla známa od nepaměti, což nám dokázali vlastně i pravěké kresby, které se nacházejí tady v jeskyni. Samozřejmě ty krezebné stopy uhlíkové zde byly vlastně po celou dobu, chodili kolem nich badatelé, návštěvníci i badatelé prostě třeba v 19. století, ale nikdo jim nepřikládal význam. A na tuto myšlenku nás přivedl archeolog Martin Golec, který vlastně se s podobnými krezebnými stopami setkal v Evropě, v evropských jeskyních, kde byly jeskyně, které byly v těch portálových částech osídleny pravěkými lidmi. Takže jsme vlastně na jeho popud začali chodit po jeskyni a více si všímat stěn a hledat tyto objekty. Psal se rok 2016 a v takovém menším týmu třech institucí jsme si řekli, že bychom mohli zkusit v některých vybraných jeskyních Moravského krasu se podívat na zub těm čmárancům, které se nachází mezi těmi podpisy těch návštěvníků z 19. a případě 18. století. Kromě Bičí skály se testovala právě tady Kateřinská jeskyně a Sloupské jeskyně na severu.
Kateřinka nám udělala největší radost, tedy Kateřinská jeskyně, a z těch všech vzorků, které se testovaly, tak 3 právě tady v Kateřinské jeskyni byly datovány do období mladší doby kamenné, což je neolit, jsou staré asi 7000 roků a bylo to takové velké překvapení. Archeologický výzkum v těchto vnitřních prostorách Kateřinské jeskyně nikdy nebyl prováděn, maximálně nějaký hledači pokladů ve středověku tady mohli být, ale jinak jako kdyby sofistikovaný archeologický výzkum zde nebyl, byl pouze v portálové části jeskyně, kde se skutečně ten neolit už v polovině 19. století našel. Každý archeologický výzkum v jakékoliv lokalitě musí schválit archeologický ústav, což se děje na základě pádného odůvodnění. Právě ty kresby, to, že se to tady jako ukázalo na těch stěnách, dneska už jich máme asi 15 a další už 4. várka, už ještě není publikovaná, ale z ní už máme další kresby a 5. už je odebraná a minimálně 8 z nich jakože bude, tak to všechno nás teda podnítilo k tomu, abychom tady otevřeli ten archeologický výzkum v letošním roce 2022. Hostitelem je Správa jeskyní České republiky s ústředím v Průhonicích a se svým územním pracovištěm v Blansku. A speciálně je tady osoba, která se teda podílí na tom partnerství. Doktor Petr Zajíček je důležitá osoba, takže nás tady přichýlil, můžeme tady jako být, jsme tady za plného provozu, když sem chodí turisté. Jsme dokonce v topu sezóny po covidu, takže těch lidí tady chodí hodně. Druhou institucí je teda Univerzita Palackého, z které jsem teda já. Katedra historie, sekce archeologie. Kope tady také moje žena Zuzana Kolecmírová, ta už je dneska pracovnice Karlovy univerzity v Praze. A 4. institucí je Muzeum Panenska v Blansku, které nakonec ty nálezy převezme a kde budou uloženy. Archeolog, když začne někde kopat, měl by mít nějakou otázku, proč to dělá. Kateřinská jeskyně vydala kresby, jsou tady na stěnách v hlavním domu a tady v těch odbočkách v ledové a za mnou je bezejmenná chodba. A ta hlavní otázka je, co tady ti lidé dělali. Jsou tady střepy. Budou tady nádoby, nedej bože, nějaké pohřby nebo něco, co by nám mohlo napovědět. Ty věci, které se získají tím archeologickým výzkumem, tak se všechny zaevidují, očistí, konzervují a tak dále. Zase odebíráme vzorky hlín, chceme tady dělat různé chemické analýzy, palynologické analýzy a další typy analýz, které se potom budou procesovat během roku. To všechno bychom chtěli vyhodnotit a spojit to i s těmi kresbami, které už tady jako víme, že tady jako existují, i s těmi novými. A sepsat z toho nějakou pořádnou pěknou studii odbornou a dát do nějakého renomovaného časopisu, kde bychom se tím i mohli pochlubit. Pochlubit se určitě bude čím. Mravenčí práce přinesla výsledky. Byly vyňaty kosti zvířat, úlomky keramiky, medvědí čelist, ale i celá řada kovových plíšků. Archeologové neskrývali nadšení. Hodinu před naším příjezdem učinili nenadálý objev, který nám dovolili zdokumentovat. Máme tady druhý den, dneska je úterý, vlastně toho našeho jediného výkopového týdne, celkem bychom tady měli strávit jenom pouhých 5 dnů. Hnedka první hodina, prvního dne už odhalila první pravěké střepy, potom i středověké střepy, to už jsou 2 časové vrstvy a dneska v 8 hodin ráno šlo teda k objevu, který jsme vůbec nečekali. Máme tady evidenci, tedy doklady vlastně po penězokazické dílně, která opravdu tady někdo pravděpodobně v nějakém vrcholném středověku, pravděpodobně 15. století, teďka ještě nevíme, seděl a tehně vyráběl a falšoval mince na území České republiky. Je to teprve podruhé. Ta první lokalita byla objevena, tuším, že v roce 1950 v Koněpruských jeskyních a tady jsme na Moravě poprvé. Super objev. Hlavně bych rád poděkoval široké skupině badatelů, expertů, kteří se na tomto podílejí, protože jeden bez druhého by toto nikdy nedokázal. Moravský kras stále vydává nová svědectví a neustále nás překvapuje. Překvapující bude i program v rámci oslav uplynutí 150 let od objevu Jindřicha Vankla v Býčí skále, který proběhne právě tam v sobotu 17. září. Bližší informace najdete na webových stránkách Muzea Blanenska. Slavnost na nebevzetí Panny Marie, která proběhla 14. srpna v Adamově,
se pojí s kostelem svaté Barbory již dlouhou řadu let. Každoročně vlastně slavíme slavnost na nebevzetí Panny Marie, je to slavnost, která se dotýká našeho kostela více než jiných, a to díky světelskému oltáři, který jsem vlastně do Adamova připutoval, a od doby, kdy máme nejenom jako národní kulturní památku, ale pro nás především jako cestu víry Matky Boží a zároveň je ukazatel cesty i pro každého z nás. Světelský oltář, nebo lépe řečeno to, co z něho zbylo, protože tady je jenom část světelského oltáře toho původního, tak vlastně znázorňuje na nebevzetí Panny Marie, proto i mše byla sloužena u světelského oltáře. Světelský oltář byl původně určen pro klášter ve Cvetlu v Rakousku. Původní výška byla 22 metrů, šířka 9 metrů, ale s nástupem baroka bylo naznáno, že je nemoderní a byl odstraněn z hlavní lodě. To, co máme zde v Faramově, to je vlastně to, co z něho zbylo. Oltář byl prodán nuceně ze Cvetlu, protože byli zadlužení a potřebovali peníze, a různými cestami se dostali až k majiteli zdejšího panství, což byl Adam z Lichtenštejna. Ten oltář zakoupil a věnoval tehdy nově vystavěnému kostelu v Adamově, což bylo 4. prosince 1857. Letos to je 165 let. Má přesah v tom příběhu, který vypráví. Nejenom ten, který známe z Evangelia, a tom, že Panně Marii se dostalo jakéhosi oslavení, ale vypráví příběh, který jakoby není poplatný té době. To znamená příběh, kdy Bůh je tam znázorněn jako ty tři postavy se stejnou tváří, čili někdo, kdo zve člověka do vztahu. Ten oltář ukazuje právě tu zkušenost, že i pokora Panny Marie vlastně jí dala dojít nebe. Ve spodní části je shromážděno 12 apoštolů, který jakoby pozorují to na nebevzetí a vlastně neví, co se děje. Je to část, která je nejpodrobněji vyřezána, jsou tam precizně vyřezány šaty, oděvy a vlasy jakoby lehce vály ve větru. Velké podrobnosti vlastně toho, co můžeme vidět kolem sebe, to, co je na zemi. A čím jsme výše, tak je ten oltář takový jako jednodušší a i zahalenější, protože čím jsme blíže nebi, tím to prostě je pro nás zahalenější i tady v našem životě. Autorem je nazýván Andreas Morgenstern z Českých Budějovic, ovšem to byl truhlář, který vlastně zaměstnával 6 řezbářů, jejich jména neznáme. Co ale známe, je skutečnost, že světelský oltář byl v roce 2010 vyhlášen národní kulturní památkou, která sklízí obdiv návštěvníků především díky precizní řezbářské práci. Na tom oltáři je 59 postav. Někomu se to zatím nepodařilo ještě spočítat tedy, ale jsou tam a to nikde jinde neuvidí. A styl, jakým je oltář vyřezán, to je podunajská škola, tak tento styl je velmi málo viditelný vlastně pouze v Bavorsku. A například zobrazení z Boží Trojice, která je nahoře na oltáři, tak toto zobrazení není nikde jinde na světě. V rámci slavnosti vystoupil chrámový sbor svaté Barbory a nechybělo ani vystoupení slováckého souboru Šafrán z Brna, který do Adamova zavítal s kompletní cymbálovou muzikou, posílen i o nové mladé členy. Přijeli jsme velice rádi a je to pro nás taková výzva, protože letos už vystupujeme po třetí a chtěli jsme vám představit zase něco nového, proto jsme si pro vás připravili pásmo ze Strání a Moravských Kopanic. Vystoupení bylo autentické také díky ručně vyšívaným lidovým krojům, které k souboru neodmyslitelně patří. Řízení takového kroje není zrovna jednoduchá záležitost. Kroje se vlastně dělí do dvou takových základních skupin, a to v těch chudobnějších, hornatějších oblastí jsou právě ty kroje chudší, tak jako máme my tady, a v těch bohatých, takzvaných dolňáckých oblastech jsou ba naopak bohatější, tam je ta spousta těch spodnic a ty široké vlastně sukně a rukávce a podobně. Snažíme se a vždycky vlastně to děláme s radostí a pro radost, hlavně pro sebe, ale tím, že my sami jsme v tom rádi, tak rozdáváme tu radost i dál. Pro příchozí byl k dispozici také pramen světla Matky Boží a zázemí fary, kde bylo připraveno pohoštění. Ježíš se,
Dobrovolní hasiči jsou nedílnou součástí obcí a měst. Nejinak je tomu i v Adamově. Od naší poslední návštěvy na jednotce sboru dobrovolných hasičů uplynulo již více jak půl roku, tak jsme sem zavítali s kamerou, abychom zjistili, co se za tu dobu událo. O své postřehy se s námi podělil velitel jednotky sboru dobrovolných hasičů Petr Kupka. Budeme-li se bavit o statistice událostí za první pololetí roku 2022, tak jsme k dnešnímu dni, což je nějakého 24. srpna, na čísle 57 zásahů, 57 událostí. Z toho bylo zhruba 10 požárů, 10 dopravních nehod. Čtyřikrát jsme zasahovali u resuscitace pomocí defibrilátoru. 20 událostí, nebo zhruba dalších 20 událostí jsou takzvané technické pomoci. Pokud se vrátím k těm požárům, tak jsou tady tři takové možná zajímavosti. Požár pole v Olomoučanech, kdy jsme poprvé použili hasicí lištu na cisterně, požár kotelny rodinného domu v Olomoučanech opět a posledním takým požárem větším tak byl požár traktoru zde nad Adamovem. U dopravních nehod bohužel jsme řešili i tragickou dopravní nehodu, kde došlo k úmrtí mladého ještě nedospělého motorkáře. U technických pomocí jedna ze závažnějších, kdy došlo téměř k amputaci dolní končetiny v areálu jedné z místních firem. Zajímavost vyproštění dítěte z výtahu, potom standardní záležitosti jako padlé stromy, bodavý hmyz teďka v létě. Takže řekněme, že to portfolio zásahové činnosti je pořád takové nějaké stejné. U zásahové činnosti bych možná vypíchl ještě jednu takovou zajímavost, kdy jednotka z Adamova je využívána pro zálohu na požární stanici v Blansko, kdy v případě větších událostí dojde k tomu, že jednotky jsou dislokovány právě u té větší události a ten zásahový obvod hasební stanice Blansko je potřeba pokrýt. Tak to právě řeší jednotka z Adamova. Jedna zase z ne úplně standardních záležitostí, kdy jsme řešili teda nějakou sbírku na pomoc Ukrajině. My, adamovští občané, v prvních dnech rusko-ukrajinské války sezbírali potřebný materiál a tento pak hasiči distribuovali do sběrných center. Jednotka sboru dobrovolných hasičů se opět zapojila do pomoci na veřejných akcích. Jsem poměrně potěšen tím, že se dostáváme snad do normálu, co se týká těch posledních dvou covidových let, což se projevuje i tím, že už hasiči mohou se účastnit na, řekněme, preventivní výchovné činnosti na nějakých veřejných akcích. Doufám, že v tomto duchu už budeme pokračovat i do budoucna. Činnost jednotky je vázána také na klimatické okolnosti a z nich vyplývajících problematik. I v Adamově se nám lehce projevují klimatické změny, kdy třeba v poslední dobou místo velkých povodní, řekněme, tak čerpáme vodu jako lokálně, to znamená v domech, popřípadě v zatopených podjezdech železničních a podobně. Možná jen připomenu, že v letošním roce je smutné výročí povodní jak na Moravě, tak v Čechách a s klimatickými změnami tedy souvisí možná i poměrně rozsáhlý požár lesa v Hřensku, protože Česká republika se potýká s, řekněme, extrémním suchem, což se může projevit i tady u nás v okolí, protože Adamov je posazen v lesích, byť ty lesy jsou lehce jiné než teda v Českém Švýcarsku. Měl jsem možnost se tam podívat v rámci své profese a musím na tomto místě smeknout před kolegy dobrovolnými hasiči z Hřenska i těmi jednotkami, které byly na místě první, protože ta událost musela být opravdu pro mě nepředstavitelná a to, co oni tam odmakali v těch prvních hodinách, to byl opravdu extrém. Pozornost bychom měli my všichni zaměřit na otázku nejen jak požáry hasit, ale jak jim předcházet. Fotbalový klub Adamov uspořádal ve dnech 8. až 12. srpna příměstský sportovní tábor. My jsme jeho účastníky zastihli při Zorbingu, který byl na programu poslední den. Víc jak fandění se z městského fotbalového stadionu Jé Svobody ozývali salvy smíchu. Všichni se skvěle bavili. Ta situace byla taková nepřehledná, tak jsme to vlastně několikrát volali a letos jsme se nějak domlouvali, až prostě padl nápad, že uděláme to příměstskou formou. Organizačně se na tím podílím já vlastně s kolegem trenérem Petrem Cinklem a samozřejmě všechno jsme konzultovali s předsedou FK Adamov, panem Němcem. Účast byla až na dvě výjimky, tak 100%. Kluci o to projevili zájem a měli jsme plný stav. My jsme vlastně první dva dny zvolili opravdu tu fotbalovou formu, takže každý den jsme se tady v 8 hodin ráno sešli. Prostě byly tréninkové jednotky až do té půl čtvrté, s tím, že jsme samozřejmě pitný režim, svačina, v oběd, to jsme všechno si zajistili a ve středu jsme dali takovou nefotbalovou kapitolu, jeli jsme do Brna. Tam jsme si zahráli fotbal, golf a ještě aerogame a užili jsme si to s klukama.
Bylo to dobrý, myslím, že jsme si každý vyzkoušeli hodně nových věcí. Já jsem si třeba vyzkoušel fotbalový golf poprvé. Došlo i na turnaj v nohybalu, který proběhl u kamenného kola. My jsme to neměli jenom pro hráče FK Adamov, bylo to vlastně veřejný, měli jsme teda omezený počet a věkovou hranicí, tak se nám tam přihlásil ještě jeden hráč, který chce pak s námi vlastně pokračovat, takže i tady po této stránce to účel splnilo. Určitě se podařilo utužit kolektiv a bez pochyby i fyzičku. Na kliky došlo i při našem rozhovoru. Dělala se mi proto, že jsme měli na celý soustředí takovou challenge, že jsme jeden člen z našeho týmu mohl říct komukoliv, kdo ty kliky ještě neměl, tak mu mohl říct, kdy si má udělat kliky, úplně na jakýmkoliv místě a kdykoliv. Kluci si příměstský sportovní tábor užili a trenéři byli spokojeni, že klukům nechybí motivace do dalších fotbalových klání. Nám jde o to, že aspoň ti, co vlastně ten fotbal hrají, ať nějak pokračují a mají ten rok, který si myslím, že je dost náročný, hlavně víkendově, zápasově, zimní příprava, všechno, je to dost náročný, tak je to taková ta třešnička před tou sezónou, no, ať zvesela vykročíme prostě do dalšího ročníku. Hodnotím to dobře, s klukama si to užíváme a jsme rádi, že to město Adamov mohlo udělat. Jsem teďka připravený dobře na sezónu. A nevyšli jsme moc z formy, myslím, že jsou na tom všichni dobře. Poděkování patří hráčům, trenérům, rodičům a především vedení fotbalového klubu Adamov a městu Adamov za finanční podporu. Jsme na konci Adamovského infokanálu. Už nyní se můžete těšit na jeho další vydání, ve kterém si připomeneme výročí Adamovského zpravodaje a mimo jiné přineseme reportáž z 10. ročníku memoriálu Lubomíra Dáni, kde se rybářům skutečně dařilo. To ale až příště. Do té doby nashledanou a moc se opatrujte.